Čau, ti chalani, vítajte, čau, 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 to bude zase rúk, tretia ruka, štvrtá ruka, piatá ruka. Čau, poďte sa medzi nás, tak bratri v triku. Ja si menujem Vova. Ja som Hanzi. Ja som Sebík. Ja som Tari. Ja som Kožák. A spolu sme Urban Sense. Dnes to bude dobré a bezpečné a my si to užijeme. Nemusíme sa o vás vôbec báť. Bude to hodne nebezpečné. Fakt? To ste mi nemali hovoriť. Bože, sa na toto strašne precitlivela. My hlavne pri našich show improvizujeme. Jelikož my nejsme choreografové, my jsme parkouristi a parkouristi to jsou trošku takový vandráci. Tak pojďte na to! Jeviště je vaše, prosím, užijte si to. Tomu říkám příchod. Dobrý večer, já jsem Hanzi, máme tady Vovu, Kožáka, Seba. Takže my jsme celý tým Urban Sense. A dneska jsme vám přišli ukázat takový parkourový vystoupení, hodně adrenalinu a uvidíte něco, co ještě nikdy neviděli. Vy jste tady? Čo má těch 500 000 na YouTube? Taky ten... A vy mě znáte? Vy mě odebíráte? Wow! To je podstav. Máte o mnoho viacej followerov jako já, tak je to logické. Přišli jste vyhrať? Já jsem teda rozhodně nepřišel vyhrát, asi... Myslím, kluci, taky ne. My bychom vás rádi zabavili. V rámci bezpečnosti zkuste neklikat ten bzučák, kdybyste měli nutkání. Dobře. V průběhu skoku. To je jasný. Ono by to dopadlo fakt špatně. Ale víš co, Jeda, víš co bude jako napínavější? Že to nemůžeme slíbit. Takže tady bude dneska ještě hodně nebezpečno. No bude. Rádi zapojili do naší show, abyste si to mohli okusit na vlastní kůži. Mě by se zamluvila tady Diana, třeba jako hned jsem tam, já si pro vás skočím, jo. My jsme o vás slyšeli, že jste bývalá gymnastka. Ale já už se to všechno zabudla. Tak, tak si to právě připomeneme, to je taková krásná příležitost. Super, tak. Předávám Dobrý zboží. Večer. Dobrý večer. Děkujeme za odvahu, pojďte prosím za mnou tady. Já budu potřebovat, abyste si lehla, přesně jak ukážu. Tak, já to předvedu. Tady si takhle můžeme lehnout, pojďte vedle mě. Lehnout? Lehnout, lehnout, no. To teprve přijde, nebojte. Oh, tak, a teď konc dáme záda dolů úplně. Výborně. Tak, hezky. Tohle jsme se zvládli. To je výkon. No, upřímně je to trošku trapná situace, protože vy máte krásné šaty, nicméně já vás budu potřebovat poprosit. Trapná situace, že mám krásné šaty? To, co teďka právě přichází, co vám potřebuji říct, jestli byste si mohla dát ruce, teda asi mezi nohy a dát si nohy trošku od sebe, protože... Já slibuju... Hanzi, počkej, od co ti jde? Já slibuju, že nebudu koukat, mě stejně září tamhle všechny ty... Letky do očí. Dámy a pánové, herečka takže Národního slovenského divadla. Prosíme, já nevím, jestli je to vůbec jako technicky možný u vás teďkonc.
Já tě moc nepočím. A takže se tam nebudeš pozerat? Já se tam pozerat nebudu. To je velká škoda. A kameraman tam nebude. Se tam nebudeš pozerat. Ne, nebudu. Tak to je velká škoda. Já vám opravdu přísám, že se nebudu koukat. Už se to stalo? Stalo. Ježiš, já ležím. Zkusíme to takhle přijít ještě 30 vteřin a pak budeme dělat, že se to nikdy nestalo, jo? Je, mě strašně... Ježiš, já se... to ne! Mě je právě taky horko. Já vám teda popíšu, co se bude teďka dít. To by mě zajímalo. To je... Počkej. Právě, vy budete mít nohy od sebe. Jo. Hlavně my si musíme důvěřovat. Teďka to je zkouška důvěry. Opravdu. To je takže, vy si dáte ty nohy od sebe. Já se rozběhnu, zkusím si to na nečisto. Odrazím se mezi nohama, jasně. V tom prostoru, ano. Poletím a dopadnu vám těsně za hlavu. Ježíš, vy poletíš. On poletí. Jako, mně se to moc často jako nestává, že bych teda se odrážel slovenským porodcům, porodkyním mezi nohama. Tak já opravdu nekoukám. Tady tak, s mikrofonem. Tak řekni, kdy to bude. Můžeme, jdeme na to, opravdu. Diana se nemůže dočkat. Nemůžete se, jste připravená? Já si myslím, že tohle jste ještě možná ani nezažila. Počkej. Já teda počkej. Taky ne. Hlavně nedupni moc silně. To by šlo. Pozor, ještě vydržíme dole. Teď budu potřebovat, abyste se nehla vůbec o nic. To umím. To umíte? No. Takhle jsem tak tě ještě neviděl. Jdeme na to. Věříme si? Tak pojď, Hanzi. Nezmrzač nám. Ježiši, to bylo krásné. Děkujeme moc. Díky. Děkujem. Prosím, potlesk pro Dianu. Babi. No jo. Ale my jsme semka večer dneska nepřišli jen tak. My jsme dneska chtěli ještě udělat jednu věc. Rekord v Československu má talent v počtu nejvíce přeskočených lidí saltem. Není problém, vybírejte. Tak uvidíme. Tak můžete kluci vybírat. Řekni si sám, Hanzi, kde bys to chtěl. Já jste se k sobě natisknout, máte jedinečnou příležitost se tulit tady. Slečno. Celá dálka, ne? Hanzi, máš tam 12 hlav, jestli jsem počítal správně. Diváci, pojďte ho povzbudit, podpořit trošku. Hanzi, pojď na to! Pořádný rozeběh! Pojď, šéfe, pojď! Jako upřímně, ono by se tam dalo opravdu ještě přidávat, ale teď záleží na vás, jestli máme Machry. Přidat. Jaro není pro. Já jdu ale na začátek. Aha, tak tohle je masakr. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 lidí. A jde na to, pojď Hanzi! Kluci. Já jsem se díval skok daleký Mike Powell 30. srpen na moje narozeniny 91. 8.95. Tak tohle saltem? Jsme byli. Ne. To je právě on, ty trapně to... popředu. Ne saltem. Děkujeme moc. Je naozaj obdivuhodné, že dokážete skákať také náročné skoky na veľmi nie moc dobrých povrchoch. Máte krásne fliky, máte krásne rondaty a... Já bych zatleskal, protože to je pěkný, tohle se mi líbí, že zná ten naše názvy triku. A bol tam aj trojitý vrut, ten bol famózny. Ano, takže veľká poklona, bolo to úžasné. Děkujeme. Mně se líbíte jako týpce, jste takový předrzlý, energický, šikovný, ohebný. Mně se teda ohromili, děkuju. Mně jste úplně, jste vzory, protože jste spravili z jedného necool športu, čo gymnastika bohužel v momentálně forme je, cool urbánu verziu, popularizujete to tu a robíte to famózně, jako bomba. Jdeme hlasovat? Ano. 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 Čtyřikrát ano, postupujete ďalej.
super. Super.